Ahoj, tady Divi a já vás zdravím u dalšího videa a v dnešním videu se budeme bavit o oblečení. A to teda konkrétně o různých certifikátech, o tom, jak poznat, jak je vaše oblečení kvalitní a taky o tom, jak oblečení vytvářím já. Nápad vytvářet vlastní oblečení přišel primárně od vás a to už asi před 3 nebo 4 rokama, kdy jste chtěli, abych si udělala svůj vlastní merch, ale já jsem s tím nebyla úplně nějak jako vnitřně ztotožněná. Ale když jsem teďkom byla v Austrálii, tak jsem se k tomuhle nápadu vrátila, protože jsem po návratu zpátky chtěla vytvářet svůj vlastní e-shop, kde bych prodávala svoji knížku a kde bych nabízela svoje služby a říkala jsem si, že bych teda konečně mohla udělat nějaký to vlastní oblečení. Takže když jsem se vrátila, pustila jsem se do toho a důležitý pro mě byly dvě věci. Chtěla jsem sehnat fair trade textil a chtěla jsem sehnat ekologický tisk. Co se týče toho fair trade textilu, tak jsem věděla, že to u nás seženu, ale co se týče toho ekologického tisku, tak tam jsem se celkem bála, že u nás pohořím. Ale překvapivě se našly hned dvě tiskárny, které nabízí ekologický tisk, ale jedna z nich 100% vede, protože tahle ta tiskárna jako jediná u nás má certifikaci GOTS, neboli GOTS, jak já tomu říkám. O tomhle certifikátu se tady budeme ještě dneska bavit, ale nejdřív o té tiskárně. Tahle tiskárna se jmenuje Merchu a je to teda československá tiskárna, která jako jediná vlastní certifikát GOTS, která tiskne barvami s tímto certifikátem a která i nabízí textil, který tento certifikát má. Tento textil je například značky Mantis, Neutral, Earth Positive a nebo třeba Stanley & Stella. No a díky tomu, že Merchu má všechno takhle podchycený, tak i potom ten výsledný produkt může mít GOTS certifikát, což znamená, že má na sobě i takovou visačku, kde právě najdete, že je to GOTS certifikovaný. To má například i tohleto tričko. A tuto visačku, tenhle ten certifikát, může mít ten výrobek právě kvůli tomu, že skrze celý ten výrobní proces byly dodrženy podmínky certifikátu. A to teda už od pěstování toho zdrojového materiálu, až přes další textilní zpracování, přes balení, distribuci a přes případný potisk. Tohle je celkem dost důležitý, protože když máte nějaký textil, na kterým je jenom napsáno vyrobeno z organické bavlny, tak to nic neříká o tom, jak dál ta bavlna byla zpracovaná. Takže i když to bude 100% organická bavlna, tak se z ní potom mohlo nakládat s nějakýma škodlivýma chemikáliema, ale to už vám potom ta visačka neřekne. Proto je tenhle ten certifikát důležitý, protože vám řekne, že během celého toho procesu se vlastně nedělo nic špatného. Tohle je podle mě celkem důležitý vědět, protože hodně lidí to podle mě neví a já sama jsem to taky nevěděla. Zkrátka jsem si myslela, že když si koupím tričko, kde je napsáno 100% organická bavlna, takže to tričko je ekologický, ale to, že vlastně nevím, co se potom dá s tou bavlnou dělo, to už mě jako nenapadlo, že v tom vlastně jako není nějak zahrnutý. A i to další zpracování je podle mě důležitý řešit, protože během toho můžou používat zase jiný chemikálie, který škodí jak už nám, nebo životnímu prostředí. Samozřejmě takovýhle tričko z biobavlny je lepší než tričko z nebiobavlny, ale jde zkrátka řešit ještě nějaký jiný věci a vybírat ty produkty ještě kvalitněji. Zkrátka, jenom s certifikátem GOTS máte tu jistotu, že nejenom vstupní materiál, ale i celý další výrobní proces probíhal udržitelně a eticky. Toto je důležité nejenom kvůli životnímu prostředí a kvůli lidem, kteří naše oblečení vyrábějí, ale taky kvůli nám samotným a kvůli našemu zdraví. Protože s tímhle s tím certifikátem si můžete být jistý, že na sobě nosíte něco, co je 100% zdravotně nezávadný. I vy sami si můžete ověřit, která firma GOTS certifikát opravdu má. Já vám dám dolů do popisku odkaz a dávám tam i číslo certifikátu, co má Merchu, takže si tam sami můžete zkontrolovat, že tady nekecám a že Merchu opravdu GOTS. No a teď už by se asi hodilo konečně říct, co to teda ten GOTS vlastně je. Po touhle s tou zkratkou se schovává Global Organic Textile Standard a je to nejvíce komplexní, nejpřísnější světová norma pro zpracování textilí. Tato norma určuje environmentální a sociální kritéria výroby s tím, že výrobci jsou pravidelně kontrolováni nezávislým orgánem. Díky tomuto certifikátu si můžete být jistí, že daný produkt byl vyroben s ohledem na životní prostředí i na pracovníky, kteří daný produkt vyráběli. Certifikát GOTS má 2 stupně označování. První z nich je organický produkt. Takový produkt obsahuje minimálně 95% organických materiálů. Druhý stupeň je potom produkt z X% organický a ten teda musí mít minimálně 70% organických materiálů, 30% tedy potom může být neorganických, s tím, že ale jenom 10% z těch neorganických materiálů může být syntetika. Logo GOTS prošlo nedávno změnou a obě tyhle logo jsou furt platný, takže já
vám sem dám obě, abyste věděli, co na oblečení hledat. To by byl tedy certifikát GOTS, ale co se týče certifikátů, tak samozřejmě na trhu jich je mnohem víc, s tím, že každý z nich zaručuje trošku něco jiného. Takže já vám tady pár z nich ještě představím, abyste měli trošku větší přehled než jenom o tom certifikátu GOTS. Minimální podíl požadované biopříze se pohybuje od 5 do 95%, což tedy znamená, že si klidně můžete koupit tričko s označením biobavlna, kde ve skutečnosti té biobavlny bude jenom 5% a nevíte zase nic o tom, jak dál byla tato bavlna zpracovávána. Úplně nejčastější certifikát, s kterým se u nás potkáte, je certifikát OECOTEX Standard 100, což není úplně textilní certifikát, ale spíše zdravotní certifikát, který zaručuje zdravotní nezávadnost například pro mimina. Tento certifikát tedy zaručuje, že daný produkt byl testován na chemikálie, které jsou nebezpečné pro lidské zdraví. Ale tento certifikát už dál neříká nic o tom, jak probíhalo pěstování, jak dál zpracovávaly tyhle ty vstupní materiály a jak moc eticky probíhala celá výroba. Další certifikát je OCS 100 a ten se vztahuje k podílu biovláken ve výrobku. Pokud na štítku výrobku najdete napsáno vyrobeno ze 100% organické bavlny, tak si můžete být jistý, že tý organický bavlny je tam minimálně 95% a těch zbylých 5% je nějaké jiné konvenční vlákno, kromě konvenční bavlny. Stejně jako u toho předchozího certifikátu, ani tady nevíme, jak probíhala celá ta výroba, víme jenom to, kolik je tam toho organického materiálu. Třetí certifikát je Organic Blended Content Standard, který je hodně podobný jako ten předchozí. Akorát, že tady těch biovláken může být od 5 do 95%. S tím, že pokud na štítku není uvedeno, kolik tam těch organických vláken je, tak si můžete být jistý, že jich je tam jenom těch 5%. No a stejně jako u toho předchozího certifikátu, ani tady nevíme, jak byla dál ta daná bavlna zpracovávána. Úplně poslední dnešní certifikát je certifikát Fairware a tenhle ten certifikát zaručuje férové podmínky pro zaměstnance ve výrobě. Tento certifikát neříká nic o původu ani zpracování materiálu, ale soustředí se jenom na ty etické podmínky. Proto je jeho ideální kombinace ještě s nějakým dalším certifikátem. No a úplně nakonec bych vám chtěla teda ukázat ten textil, co já na svém e-shopu mám, s tím, že jsem ho rozdělila do kategorií od nejhoršího po nejlepší, jestli si to tak dá říct. A úplně první je tady teda tenhle ten crop top Enough, který je ze 100% bavlny, ale není to organická bavlna. Ten potisk je udělaný barvama s GOTS certifikátem, ale není to tisknutý v tiskárně, která by měla GOTS certifikát, není to o těch merchů. A ten crop top má teda certifikaci Fairware, ale GOTS certifikát nemá. Tohle to byla moje úplně první várka oblečení, kdy jsem v tom ještě neuměla chodit a určitě vždycky teďkon budu chtít lepší kvalitu, než je tohle. Tím teda nechci říct, že tohle je nějaká hrozná kvalita, to jako vůbec, ale je to o něco horší než ty další kousky, co tady uvidíte. V druhé kategorii mám potom tohle tričko s nápisem Compassion is the new black, který splňuje všechno, až na to, že to není tisknutý v merchu tiskárně ještě, takže ten samotný produkt nemá GOTS certifikát. Kdyby byl tisknutý u merchu, tak by ten certifikát měl, protože splňuje všechno. Samotný textil má GOTS certifikát, je to potištěný barvama s GOTS certifikátem, ale není to tisknutý v té tiskárně, kde mají GOTS, takže o to je to maličko horší. Druhá věc této kategorie, tahleta mikina, která zase splňuje téměř všechno až na jednu takovou malinkou věc, kterou nesplňuje, a to je to, že je z 85% z organické bavlny a 15% je potom polyester. A pokud si pamatujete, co jsem říkala před chvilkou, tak aby textil dostal GOTS certifikát, tak tam musí být maximálně 10% vlastně syntetických materiálů a tady jich je teda 15. Prostě je škoda, já jsem fakt strašně chtěla nějakou růžovou mikinu a bylo hrozně těžký najít nějakou, která by se mi líbila a tahle se mi právě líbila, ale měla tuhle menší nevýhodu, ale nic lepšího, co by se mi líbilo, jsem nesehnala, takže jsem se rozhodla udělat takovouhle mikinu, byť teda jako nemá ten GOTS certifikát a je tam 15% úplně obyčejného polyesteru. Já musím teda říct, že tahle firma, což je teda Stanley a Stella, od příštího roku slíbili, že všechen polyester od nich bude recyklovaný, což je úplně super, ale zrovna tahle mikina má teda ještě recyklovaný polyester, byť i teďkon většina jejich textilů, pokud má v sobě polyester, tak ten polyester je recyklovaný. Ale zrovna já jsem si prostě vybrala ten kus, kde je nerecyklovaný. Škoda.
No a třetí kategorie, to je úplně ta nejlepší, což je teda ta, která vlastní GOT certifikát, takže má tyhle ty super visačky a je to teda tato moje taška There is no planet B a je to tohleto tričko, který právě dneska přišlo. Tady teda nemusím asi nic moc vysvětlovat, tady bylo dodržený všechno. Tady má textil certifikát GOT, potisky s certifikátem GOT a i tiskárna byla s certifikátem GOT, takže i ten výsledný produkt má GOT certifikát. O tuhleto třetí kategorii budu usilovat i u svých dalších produktů, protože chci, aby měli tenhle ten nejlepší certifikát, ale někdy trošku brání ten textil, protože si přesně vymyslím něco, na co nejde najít textil, který by měl GOT certifikát. Ale určitě chci primárně, aby všechny moje další produkty tenhle ten certifikát měly a měly teda úplně tu nejlepší kvalitu. Co se týče kvality, tak pro mě je při výrobě mých produktů hodně důležitá a mě popravdě dost překvapilo, že když jsem na Instagramu dělala anketu ohledně toho, jestli víc koukáte na cenu nebo na kvalitu, když kupujete nějaký výrobek, tak větší část z vás řekla, že na kvalitu. Já totiž vím, že mě sledují dost mladší lidi, kteří mívají třeba omezenější rozpočet a tohle to bylo pro mě příjemné překvapení, že koukáte primárně na kvalitu, nebo aspoň větší část z vás. Samozřejmě pokud máte takovejhle textil, jako se snažím mít já, třeba v případě tohohle z toho, pokud máte ten ekologický potisk a všechno takhle, tak je to dražší, než když uděláte potisk úplně obyčejný na nějaký úplně obyčejný tričko. Ale jak říkám, tak pro mě je ta kvalita primární a radši budu dělat věci, které jsou sice dražší, ale opravdu kvalitní. No a to už by bylo teda pro dnešní video úplně všechno. Pokud máte nějaký dotazy ohledně certifikátů, oblečení, čehokoliv, tak mi napište dolů do komentářů a já se budu snažit odpovědět. No a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!